Já vás vítám na 13. ročníku Traktoriády přední obce Vítězná. Je to po roční odmlce kvůli COVID-19. Všechny závodníci jsou natěšený na závody, takže doufám, že si to tady užijeme a budeme se těšit, že všechno dobře dopadne. Vidím Zetor 7745, ptám se, co je to za výrobek? Dobrý den, je to traktor domácí výroby, jedná se o zmenšeninu traktoru Zetor 7745, vlastně všechno je upravený, aby se to vešlo do tady té velikosti. Jak jste to dlouho dělal? Stavba trvala ve volném čase 7 let. A máte technickou? Technickou to bohužel nemá, protože to nesplňuje homologaci na silniční provoz.